Tak jo. No nic. Tady snipu. Tak, máme tady rivasku. Nic. Autoshooter, tak to je po mně. No nic, to je autoshooter. No, Byl byl to před něj. Ještě to zkusím na ní jít na blízko. Ne, on se strašně laguje. Na 41 FPS, kam se fakt nelaguje. Kolik na tom máš FPS, jestli nemáš jen postižený počítač? Podívej se na 45. To je docela dost. Když já mám na mobilu jenom 7. Tak to vyšleš, ty. Ču. Tu, moc si to stančil, ne? So easy. Myslím, že ta snipa bude dobrá volba. No, možná mi pomůže RPGčka, knifeka. Knife ti rozhodně pomůže. Takže máme... Je to autoshooter a my nemáme autoshoot, protože... Jsme na počítači, což dává docela smysl. Nemůžeš, když má ten štít. Ne, nemůžeš. Můžu. A jo, můžeš, vole. Štít, kámo, úplně na nic. Funguje jenom na to, na soundku takhle. Ne, to mělo být, jo? Ohala, ne? No nic, Borec. Dobrý. Borec si určitě ani nevšim, že jsi za ním. Počkej, já zkusím ještě si vzít tohle. Šalina. GG, týpek to odpojil. Si myslím, že by to nedá vyjít, ale už jsem měla 3, takže... No nic. Tak jo. Ale máš tady v pokoji někde takovou tu zásuvku na internet? No. Myslíš kabelový internet? Ne. Jo. Tak pojď, já chci to downlight. Pojď, nelomáč, kam, pojď. Ale plazma, to bych to nasápl. Tak pojď další kolo. Jdeme proti random. Ještě lednička. Víš co, uděláme to... Máme to takhle. Kde se čeká na hry? Rivals. Kilo. Ježiši, málo. Tak na tak dobrou mapu na to. Na snipu. Není na snipu, tady bývají vždycky hromadné. Není na snipu. Ne, tady není na TRPGčko, když hraješ s tolika lidma. Další Borec kucht.
Do gulášku pěkně šel. Si ho uvaříme. No nic, recekut. A boxerky nějaké hnusné. Myslíš, že někoho... Jsou líbí. Ne, to viděl. Pak jsem to viděl. Jakýho Harryho si zabil? Harryho Pottera. Tam přestaň. A teď tě zabil... Tady se všichni jmenují Harry. Jo, já jsem třetí čum. A jo. Jméno Harry zní jako jméno sériového vraha. Že? Já jdu do baráku. Hláška, z jakého filmu? Jsem doma. Harry Potter? Jsem doma. A správná odpověď. Ale u Harryho Pottera by to byl Voldemort, který by zařval Harry tu do baráku. Viděl jsi to, ne? To video. Neviděl, ale teď jakože co se necela zasval, že jo, protože... Jo, že, Jo, počkej, tady vyházím flashback, když už tak. jsem viděl Tak běžky by já. teď a to. Když všichni spali. Jsem viděl na YouTube teď, že stačí jen změnit hudbu a je to úplně jiný film. Jako u toho Voldemorta, jak tam rozbíjel ty okna, víš? Když jsi zabil toho týpka? Ne. Tak je mu Víš u toho Voldemorta, jak tam rozbíjel ty okna? Jo, no. Jo, tak bys tam dal hudbu z Elzy a je to hned jiný film. Co? Ne, boj. Dal bys tam hudbu z... Pobác! Zabil jsem ho? Zabili mě, jo, já jsem... No nic. Napsaný. No nic. Spadl. Je, to jsi znova ty. Ježiš, moc se ti neomlouvám. Borec je Já jsem druhý, kámo, s kilama. To byla škoda. Co na karambit? Tak, to taky. Wow, ne, víš to, vysadíš ho. No asi. Nevím. On to někomu zimne tahle. Dobrý nápad. Jo, Matyášovi, Čom ne? tady jsou vždycky minimálně 8 fightů tady. Kámo, Knife Boy, ten mě docela štve. Si na něj... A hele je. Jo, kámo. On se Myslíš, že? připojil a už má 50 kg, týpek. Čum na to. Jo. On mi dává prostě instantně. Nejsem úplně kámo Knife Boy. Ty jsi nice boy. Nice boy. Mám viděl, že na auto. Ne, na počítač. On už je čtvrtý. Ne, teď se zase objevil. A to totiž on to líbilo, aby si mohl přeměnit zbraně a fakt se joinul. Aha, vino. To kolik jich zabil? Budu čtvrtý. Co mi nepáčí, já chci být třetí. Zápě. Jicho, nekřič. Co? No nic, Maty, To totiž přeměnil Maty. toto. Měl by zavírat dveře. Jo, ne, A jo, je to jedno vlastně. není to jedno. Jo, chci zabít, pojď. Ne, tam to já jsem značku. Já jsem chtěl udělat tohle. A pak uděláme. Se ti nepáčí být čtvrtý. Nepáčí se mi to. Co? Hráč nebo sráč? Tak nás sbírej víc než 100 kilů. Co? Však máme do 2 minuty, to až tam půjdu od začátku. Tak jo. Yes, šedé.
Já chci zabít strašně tohoto. A potom. Uá! To je Harry. Harry Potter normálně. Harry Potter. Tady je ten týpek. Harry Potter a autošut. Bych pojmenoval nový film. To bude víc zbraň, ne? Je, to se moc střílí. To se mi páči. Harry Potter a Co, kde je? Pumbac. bomby. Pumbac. Tak možná budu... Co? To líkáte sem? To kde nabrali ty kily, ty svině? Pátej. Dobré ráno. Zvlášť, to se zbožili. Perníčky. Já, no. Perník. Jo, už se těším na perníček. Ne, já jsem na něj chtěl vlítnout. Já se těším na on je tady. svůj ranní perník. Já se těším na svůj ranní perník. Co? Já tě zabil ten. Dáš tu náboj. Tak, nemám náboje. Čum. Zapal. Co? Co, jak tě zabil, borec? No nic. Kámo, to má nějakou pastičku. Pastičku na blbečky. Ale neboj, pastičky na blbečky už jsou dávno kůht. Nejsou. Teď používají nové pastičky na dementy. To je jako, že tě jeden naláká a druhý tě střelí, jo. Aha. Dával bych si tam bacha, oši. Ale ne vzduchovkou. Co? No nic. Se mi nepáčí. Čekej, Jo, to by se páčí každé druhé slovo. Co to bylo do... Dívej na toho týpka, jaký má ty. Kámo, já musím zabrat. Dělej. Pokud nezabereš, tak si kůht. Já chci být na podiu. Jenom na podiu. Potřebuji, kámo. Přitom já už čtvrto. Jsou tam. Jipi. Tak už to vypínáme, ne?